Opět vítám vás všechny u Shogun with Otvor. Jedná se o trošku trošku starší záznam. Úplně nevím přesně kdy. Já když jsem si dával právě že tu Otvorovou pauzu, tak ještě předtím jsem si tady jaké něco zahrál se svojí tady feudální armádou Shoguna. A se vidí tady krásnou armádu nodačů. Na konci tady Hozoin Tenchi, neboli bojový měší s luky, nějaký ty družníci, že jo, kavalérie, dokonce bojový měší s mušketami. A jedná se hra o hru proti pádu, koukám ale, že přesouvám veškerou armádu tady na ten kopeček, na ten vrch. Což uvidíte asi sami, co se všechno stane. On má ku podivu docela zajímavou armádu. Má tedy jaký hodně slabý střelce, takže tomu vyštípu opravdu excelentně hodně snadno. On, jo jasný, on nemá. On tady má tady ty fešáky, no. Tak to si osobně myslím, že už jsem asi vyhrál. Protože on než někde účinně rozmístí, než se mu podaří mě tam nějakou rozumně dostat, tak jeho armáda už půjde dávno do kopru. Protože byť jsou tady ty kačí s katanama fakt dobrá jednotka, tak si osobně vůbec nemyslím, že to bude mít zrovna naproti klasické armádě Shoguna 2, toho feudálního prostě vliv. Možná tady Shinsengumáci by něco přece jenom dobře svedli, ale jakmile se dostaneme prostě na dosah našich mečů k němu, tak je po hře. Tak, ale uvidíme, nebudu přebíhat, ale osobně si myslím, byť to já se jedná o starší záznam a úplně si nejsem jist výsledkem nebo nevýsledkem, tak je to víceméně už vyhrané. A samozřejmě střelba, takže se mu snažím trošku uškodit na těch jeho jednotkách. Tady jsem si ale bohužel nedal prostě pozor. Moc jsem vystrčil ty své jednotky, nemám zde nic, čím bych si to pokryl. A jemu se nádherně podaří datropit obrovský ztráty v mých střelcích. Všimnete, tak než ty družníci nám vůbec doběhnou, než můj avatar cokoliv svede, nebo tady má ohnivá jízda, tak už přicházím o hrozně moc lučišníků a těch pušek. A to je prostě úplně na nic. Takže ztrácím svoji výhodu hodně do střeleckého dosahu. Ale tady koukám, už je mi jasný, co se tady bude dít. Provádím obrovský obchvat tady se svojí celým oddílem. Takže družníci chytnou palbu, byť jsou to jako bídáci docela střelecký, taky tak si třeba dá pozor. Chytnu palbou, zautočím nodačema a máme to vyhrané. Na druhé straně samozřejmě probíhá ohromný boj, protože se snažím vyštípat tu jeho kavalérii. Bohužel se úplně nemoc daří. Ale co jsem zachránil, daří se mi tady na středu mu nedat dojo luku, to bych právě že dost nerad, mezi tím teda ho nějak ostřeluju a tady nahoře už právě že probíhá onen boj. Pěkně si kryju své jednotky, dokonce tady moji družníci se do toho zapojujou a tady ta vlna už vlastně smete nepřítele brzy z boje. Kavalérie dokonce se do toho vrala, byť je to jen ta lehká kavalérie, tak mám zde i kavalérie s katanama, takže charge lehkou plus katany, jednu jednotku ky dávno a rychle vyřadí. No a samozřejmě, co se nesmím zapomínat, je, že musíte stále pokračovat v tlaku autoku. Třeba moje nodači se tady zakousnou do jeho kačí s katanama. Prostě to si budem, ty animace jsou uchvatný po tolika letech, co to vydali. Každopádně nahoře třeba stormovat a pokračovat dál a dál. Tady se to tak nějak bude držet, to je v pohodě. Jednak tady mám svoje, jo, tak mám dokonce dvě bojový měchy s lukama. Takže ta jedna nebyla tak mě drtivá ztráta. Když se podíváte, tak tady se krásně daří. Takhle z boku jdou krásně moje další nodači, můžete ten charge nevyšel úplně nejlépe, ale nevadí. Kavalérii ho objíždím, vidím tady úplně urhalenýho avatara,
Čili ho můžu kdykoliv skřípnout, nebo se vydat přímo na ně. On teda si vybral opravdu pěknou pozici na ty gatlingy. A osobně si myslím, že kdyby to namířil spíš takhle, udělal by líp. On to má namířený jako by jak na mýho avatara. To je trošku nevím, to se stala asi nějaká moje, nějaký misklik, jo, jo, určitě. Protože jsem postavil si avatara tam. Moje veškerá kavalérie se právě řítí na on jeho gatlinga, plus tady bílý medvedy a bílý tygry tedy. Ty nemají vůbec žádnou šanci proti takovýmu davu kavalérie. Čili tohle to pukne jako dělnic. Nalevo tady od toho vyhráváme. Do žuluku jsme si zabrali, čili máme naprostou výhodu ohledně střelců. A stahu kavalérii pošlím do toho nodači, do toho zbytku. Nechci si samozřejmě nechat zbytečně povraže kavalérii. Ale jak padl avatar a už vlastně by to vést téměř prohraná, tak jeho mužstvo ztrácí veškerou naději a morálku a zdává se a utíká z boje. Tady myslím, no, podíváme se na statistiky, ať taky z toho něco máte, ať třeba víte, co udělali všechno ty gatlingy, osobně si myslím, že budou mít kolem 50 kg, tak se na to mrkneme. Tak si můžete všimnout, on díky tomu, že měl přes levný střelce a čerství tak nějak jednotky, tak přebyl přes 2000 mužů, já jenom 1300 a měl jsem vlastně poloviční ztráty, tož on také. U mě je to asi tak nějak jasný, no ty nodači, říkám čerství nodači, ty se vyplatí vždycky. Osobně mám fakt dobrou zkušenost, prostě brát hlavně ty čerství, prostě bez nějakých ševronů. Ta jednotka je účinná, skvělá i bez toho všeho. Jinak samozřejmě útišníci, tam jsem to fakt pokašla, my jsem nechal jen ty družníky, ale jak jsem to asi celý bral jakoby po skupinách, tak jsem to tam vymňouk. Jinak jsem kavaléry tak nějak dobrý, pohoda, ty měši si tak něco svedli a ten zbytek už tak nějak byl tady obětní beránci v podobě druhníků. Jinak u něho teda nejvíc měli kysjary, dokonce i bílý tygry, což se divím, ale to byl možná ty někde na tom středu. Všimcem gumáci chápu, když to budou asi možná ještě přemýšlím nad tím. Ty na tom křídle z kopce, kdy jsem utočil těma družníkama, což by asi podle těch expů tak nějak mohlo sedět. O, ty jeho gatlingy dokonce jsem je dost přecenil, mají jenom 17 zabití. Takže jak říkám, ty se fakt nevyplatili, ještě má dokonce na třetí úrovni. Zrovna takového terénu se ani nevyplatí vzít děla na tož gatlingany. To je tak ode mě všechno, díky za sledování a u dalšího videa čus.